Stand by. V klí hrne na hosty. Čas 5.45. Čas 9.97. Hello, thank you. Clear. If clear, hammer down, holster. If you are finished, I'm not going to show clear. Hammer down. Že si skončil, vybiju koš prázdnou. Vidím rána jistoty, pouzdro. Co ono to říkáš, další? Samý je lepší. Má na blmys, co? No, ale vidím gong, že tam je. Já myslím si, že vzadu nestřel ten papír. Rozstříle vybít, ukázat komora kladivo. Finish and load and show clear. If clear, hammer down. Venči z klí, 12.60. Čas 15. Ty hajzle. Už
So I finished unloading show clear. Oh, it clear, hammer down, holster. If you are feeling channel and show clear, if clear, and we're down on holster. Chance, awesome, you're going to start in.